Zdravím všechny vás za pevnost a před chvilku jsem se dával na takové pivečko a napadlo mě, že bych se tady mohl taky postavit na takové pivo v Minecraftu a jeden z fanoušků mi dal takový tip, že mohu udělat pivní tsunami. Takže jsem se rozhodl, že to spojím dohromady a jdeme na to. Fajn tyjo, co tady pohledám vlastně v tomhle lese? No já upřímně tak trochu sám nevím, ale to je úplně jedno. A půjdeme krásně postavit to pivíčko, abychom si mohli tady bumbat hezky v lese i nadále. Já tady teda šel dělám trochu tady tyhle kořeny, jo, co to je za kapradiny, jo, nějaké blbosti prostě, ale to padá až semena, jo, hustý. A pokusím se postavit prostě nějaké úplně krásné pivo, jo, jenom zase samozřejmě, víte, jak strašně mám rád noc, jo, úplně. Jakože mi většinou noc nevadí, ale prostě ve hře je to špatné, jo, protože tady člověk hovno vidí a... Přímo znáte vše. Dneska se teda pokusíme postavit si takový dům z piva. Dalo by se říct, jo. Možná to zní zajímavě. Ale já se rozhodně myslím, že to celkem zajímavý nápad. A nás konade pokládat to jeho sklo. Zajímavé zjištění. Ale jo. Koukejte se na to, jo. Husté, jo. To se mi líbí. Já jsem tak trošičku už tady odkopal ten terén, abych to trochu srovnal. Ale jak vidím, tak pořád to je ještě není dostatek. Ale nevadí. Za chvilinku, jo, to všechno bude krásně udělané, jsem si jistý. A já se teda pokusím postavit nějaké to pivo. No, musím sledovat, kdy přijde to jiné pivní tsunami. Víte, jaký problém toho pivního tsunami, co má přijít? Že to pivo už je dávno zvětralé, tyjo? A nejsou tam ta, není tam ta pěna prostě a chutná to hnusně. Je úplně totálně na sračku, dalo by se říct, no. No a aby to vypadalo krásně ta sklenka, tak jsem si jistý, že takhle dokola musím všude udělat hezké sklo a podobně, jo. A myslím si, že to bude vypadat rozhodně dobře. Jo, mohla by tam být taky taková ta etiketa, nálepky a podobně, jo, ale tak to tam už spát nebudu, jo. To by bylo podle mě docela zbytečné, si myslím. Fajn, když takhle kouknu na zásoby, tak tady máme ještě asi 5 staků, tyjo, skla, což by mohlo rozhodně vystačit, si myslím. A vzhledem k tomu mému modelu jsem si jistý, že by to mohlo být třeba takhle vysoké a poté se snažím trošku zužovat. Že to trochu vypadá jak láhev piva, no. Jinak koukám a vypadá to všude okolo celkem slibně, jo. Tady nějaká hora, takže podle ní můžeme vidět, že tady žádné tsunami nikde není, což je úplně vynikající a dobře. A jen tak dále, aby to bylo, jo. Protože kdyby měl přijít takovéhle tsunami momentálně, tak samozřejmě dostaneme tenhle barák, aby by to úplně v háji, tyjo. Už tady musím udělat tady tuhle stěnu rychle, tyjo. No ale musím fakt dávat pozor, protože takové pivní tsunami, to jste ještě nezažili. To teprve zažijete něco. Zkrátka, abych se dostal k věci. Četl jsem teda článek v novinách a bylo tam něco psané o tom, že to je asi nejhorší tsunami na světě, které neexistuje. Takže měli bychom se fakt dávat pozor, nebo nás to úplně vcucne, tyjo. A budou z nás úplně alkoholici. No. Někteří už tom samozřejmě plavou, ale my nemusíme být jedni z nich, že jo, protože alkohol je fajn, ale nic se nemá přehánět. Ty vogo, hej, já zase valím takové moudra, to se není možné. Ale podle mě lepší takové valit takové moudra než nic. Kdybych tady vás nabadal k tomu, jděte hned tyjo, někam do obchodu a koupit si pivo. Jaj. Ale jinak fakt děkuji moc za všechny tipy, co točí, já si to fakt cením. A schválně by mě zajímalo, co byste chtěli jako další video. Rozhodně mi to nezapomeňte napsat do komentářů, já se vaše komentáře čtu. Se tam pod každým komentářem není odpověď, že když mi někdo napíše hej pevnost, to je super video, tak tam hned napíšu je díky každému z vás, protože by to hodně jakoby ztracilo čas, jo. Já musím se soustředit na tvorbu videí, případně další věci, ale fakt si vaše komentáře čtu, vážím si jich. Rozhodně mi nezapomeňte napsat teda, co byste chtěli jako další video. A já se jdu tak z dálky ze strany podívat, jak vypadá naše pivíčko. Snad je vynikající dobré a já jsem takhle jako mrknout. Tady třeba na tenhle kopec, tady to je celkem ideální ten pohled. Jako, vypadá to celkem dobře si myslím, jo, není to úplně nejhorší. Navíc z toho bude mít celkem krásný pohled a ještě by bylo fajn ho aj naplnit, jo. Protože prázdná flaška od piva je tak maximálně navrácení, abychom to měli 3 koruny, jo, ale... Nechceme něco víc, než jenom vracet sklenky. My bychom ji rádi plnou, tak já tady mám něco jako když... Té hnědé vlny takové schodiště prostě napadne. A podle mě to vypadá jako půlka z půlky naplněná flaška, jako když to prostě někdo načne a nevypije celé, no. Tyjo, kam na ty nápady jak chodí, to by mě fakt zajímalo někdy taky, jo. No jasné, tak typické dveře se rozbijou, že jo. Co bychom chtěli taky, no. Ale nevadí, jak to se napraví. To se vůbec nic neděje, to jsou takové malé věci, jo. To jako, kdybychom měli řešit každou prkotinu, tak bychom byli úplně odsasově, jo. To je krásný zákup. Máme to super, že tady nemáme třeba kamení, že bychom museli ještě dělat složité nástroje, že to máme tak jednoduché, že tady máme. Krásně, že jo, hlinu a můžeme tady krásně stavět úplně ideálně. Když tady zavřu, tak to vypadá celkem úžasně, že? Třeba pohled na krávičku, lol. Jo, ona tam čumí snad celý den, ty jo. Bychom ji teď mohli pozvat někdy na pivo. Tak,
Koukám, vlna tsunami naštěstí nikde, což je úplně vynikající a dobře, protože by to někde byla, tak by to úplně na houby, že jo, co bychom dělali. No chrám, takhle jsem to nějak jako myslel, ale asi by bylo lepší, kdyby ty schody byly takhle uvnitř, protože pak by to vypadalo divně, jako nenaplněná flaška, úplně strašně divně. Tak necháme trošku pro ten vchod, ale jinak prostě takhle zaděláme asi úplně totálně, bych to tak viděl. Prostě zkrátka, kdyby tady dokola byla taková, nevím, díra, tak by to vypadalo fakt divně. Takže jo, ještě máme trochu vlny, takže tam naplácám a půjdeme se poté podívat, jak to vypadá. Já jsem pevně přesvědčen o tom, že to vypadá dobře, tak schválně jo. Schválně zjistíme, zda to tak bude vypadat nebo ne. No to brzy zjistíme, že jo. Pak jenom, pevnost, to je nejhorší stavba na světě, co blbneš úplně, ne? Takové ne. Ale tak to snad ne. Hele, tady dáme ještě teda ještě tu vlnu, mám 16 vlny. A já si myslím, že mi tady celkem stačilo jako takhle ta vlna, že bychom pošetřili. Takový zvláštní dům zpívá, ale prostě jo. No není moc prostorný, není moc jako hodně prostorný, ale je to lepší jak kopanec do kouly, ne? A nebo zatáhání za cecky tady, krávy ty jo. Hele, dějte se na to jo, teď to vypadá... Nakoukejte na to, že by to bylo něco uchylaného, počkejte, ještě takhle na efekt úplně, že... Kráva čumí a teď pivo. Dal bych si. Až takhle by to mělo vypadat, no. Ale dobře, hele, koukám se teda schválně okolí, koukám, že jsme na tom zatím dobře. Jako, já si myslím, že jsme na tom špatně vůbec teda nejsme, protože už máme teda postavené to pivo, tu lahvinku a jako teoreticky takový skromný barák máme, no sice jako dal, asi se mi nebude dát moc bydlet, ale když se uděláme cestu do podzemí, tak to bude parádní. No já tam ani nějak moc podzemí nemusím, jako já jako moc prostoru nepotřebuju, že já jsem skromný. Mně tady stačí, že takhle vykraftím tohle a postavím si tady postel a budu mít barák úplně hotový a krásně úplně dodělaný. Jako co víc si přát, že jo, nebudeme to nějak přehánět si myslím. Prostě tady hezky nakutat stromy a bude to ty jo. Tak si úplně kutat dřevo, úplně rukama, že ne? Lol ty jo. No myslím, že mi stačí asi 3 kusy dřeva a necháme latající strom, prostě jako typičtí vandalové. Což mi vůbec nevadí, jako já s tím problém nemám a doufám, že by taky ne, jo? Jako ještě aby jo. Ne, já si dělám srandu, jako mě to celkem úplně jedno, jako jste takhle to neřeším. Ale udělám si tady prostor na postel, protože bez ní by to fakt nešlo. Postel je velmi důležitá součást domova prostě. Představte si, byste doma neměli postel, to co byste dělali? To by mě celkem zajímalo, jako jestli byste spali třeba na gauči, jako i to se dá, jo, ale tak by se tam spali každý den, tyjo, tak za chvilku začne bolet úplně, tyjo, nevím, prdel, záda, všechno možné, takže by se tam úplně na huby. Tak a hodíme sem tohle a máme krásně postýlku, jej. A jakože to stará verze, tak ta postel je taková červená ještě no. Protože tenhle Minecraftík hraju na verze 1.7.10. A sami víte, že v novější verzi máte třeba i hnědé postele, že jo. Fakt skromný baráček hotov. Tady si dáme ještě takové skříňky na noční stolek. Tady nad náma takhle, do toho, ať se do toho buchám v noci, že jo. A myslím si, že jako, že takový barák celkem hotový, se mi zdá. Když takhle na to podívám schválně, ty jo. No nebydleli byste v pivě, jako... Já třeba ne, ale... ale to jsem si teda pomohl, no, to jsem si naběhl. Ale tak třeba takové pivečku by mi nevadilo, by mi leželo na zahradě, jo? Jako by bylo takhle velké. To bych pil aspoň rok, no. Nebo to by se do té doby zkazilo, taky pravda, no. To je asi větší možnost, že to spíš zkazí, no, teda. Na stavu by čumíš, krávo. Ha, potvoro. Mám hlad, mám chuť na hovězí stejky, ty. O, a sakra, co tady ženete, jo? No ty f? Hej, to fakt vypadá jako pivní tsunami, lol. Počkej, tak tohle asi by nebylo úplně nejlepší, asi pod to tuším. Jo, koukejte se na to, tam jsou úplně bublinky, ty já mám takovou chuť. Ale počkej, vlastně to je to otrávené, to pivo. A je to nějaké zvláštní, ty OTF. Jako tu je najednou úplná díra. Aha, to je pěna, nebo co to tam je. Ale to je jedno, strašně, ty je to takové zvláštní. A jako trochu se toho bojím, jak se tady přibližuje. Upřímně obávám se toho, jak to dál bude pokračovat. Ale... Oh shit, to už je tady u nás, lol. Ale strašně se divím tady tohle prostoru, prostě to je taková pěna, nebo jako... Nebo že dám nějaké vzduchoprázdno, ale prostě ty vogo, radši zalezu fakt do baráku, nebo já nevím co mám dělat. Haha, ne, počkej, zachráníme krávu, pojďme, zachráníme krávu, musíme zachránit krávu. To zvládneme, pojďme. Ty vogo, tak tady je to fakt o nervy, prosím krávo, nezdoruj nám, prosím, zalez dovnitř. Dám nějakou společnost. Ty vogo, zvládnu to? Hej, zvládnu to, než přijde tsunami, prosím. Zalez dovnitř. Ty vogo. Ha, to má dveře. Oh, ne, pojď dovnitř krávo, ty vogo, honem. Hej, udusíš se v tomhle, není to, to je prostě, to je nějaké to otrávené pivo.
Ty kokos, je to nad náma. Oh, krávo, pojď dovnitř, pojď dovnitř, pojď dovnitř. Tak, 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 tak. Jdeme sem rychle tohle a jdeme zálezit dovnitř. Ty vogo, to co krávo, co na to říkáš normálně? Se ráda jsem tě zachránil, protože ty vogo, už je to tady, už tady blíží, zavolej tu stromy a úplně je to nad náma. Ale teoreticky láhve zpěva nás by nás měla totálně ochránit, protože my máme kvalitní světlý ležák. Hezky úplně to a máme tady krásné okýnko, takže se na to můžeme koukat. Ale ty kokos, to asi vybouchl ten zdejší pivovar, co je tu nedávno, ty jo, postavili nebo takhle. Ale to fakt šílené tady tohle tsunami, to jako... WTF? To je úplná vlna piva. Kdybych věděl, že to není otrávené, hned bych hltal, ale to bych se asi uchlastal k smrti. Oh, ty vogo. Co budeme dělat, kravičko? Kravičko? No tak, jde pak si, kravičko. Ale ne fakt. Beze strany, ty vogo, WTF, to je úplně žluté. Ona to vyskakala nahoru? LOL. Jsi dobrá kráva teda. LOL, aspoň jediná moje společnost je tahle kráva, takže když si budu mluvit sám pro sebe, tak si nebudu mluvit sám pro sebe, ale budu si mluvit tak pro krávu, jo, kdyby náhodou. Že kravičko? No a co už no, co naděláme? Prostě jsme obklopení pivem. A musíme počkat, až po nás přijdou záchrany, no co naděláme? Ach jo, nevadí no, tak snad to tu nějak přežijeme. Jinak, pokud se ti dnešní video líbilo, dáš na ten like, odběr či sdílení a dávajte si pozor, nebo vás zavalí vlna piva, tyjo. Vlna piva může být všude. A samozřejmě, uděláme si trošku srandu z kravičky, ne? Ha ha ha. Můžeš, nechtěl bych, krávo, nechtěl bych. Na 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 na. Teče to sem vůbec? Ale jo, teče do háje. A je, už to tam umírá, tyjo. A sakra. Dobré, zadělal jsem se. Já jdu tady hezky do sklepa, mám tady postel a jdu spát. Jsem si jistý, že tady by přijde pomoc, tady už je tma krásně. Takže dobrou. Mám tady Wi-Fi, takže easy. Budu na mobile. Every brother was caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.